Tak Kubo, po dlouhé době se vidíme na rozhovoru, předtím jsme byli, naposledy jsme dělali rozhovor ke Street Gymu v Hradci. Jo. Teď jsme v Pardubicích. Tak ono už, kam jinam, já to mám za barákem, že jo? Ty to máš kousek vlastně. No, já to mám, hele, kdyby tady nebyla ta objížďka, tak 7 minut semka, no. Ale to jako to, za rohem. Tři zastávky. Jezdíš MHD? Ale teďka v tomhle počasí většinou spíš sednu na motorku, to je jako, to je ideálnější. No nic, každopádně, já tě nebudu zdržovat, protože za chvíli začínají ten tvůj oblíbený televizní sport. Ano, ano, motoristický. Motoristický, Formule 1, ty jsi velký fanoušek. Za 3 hodiny Monza. A jak to dneska vidíš teda, Monzu? No jako Mercedesům to docela jako jede, McLaren vypadá líp, no. Hele, já fandím, já jsem skalní prostě Hamiltona. A Mercedesu, takže doufám, že tam aspoň ta bedna bude. Aspoň ta bedna bude. Chystáš Mercedes do garáže vůbec někdy? Jo. My jsme se o tom právě... Jednou jsme se o tom bavili a já jsem ti určitě nahlodal, ty jsi pak řešil. Já si říkám, že jsi pak určitě musel říct tak, tyvo, tak který Mercedes já bych si asi teda opravdu koupil, tyvo. Já ty říkal takový nějaký, že to jedno. Stačí jenom ten znak a to pohodě. Tak koumáš nad tím trošku? Ale ještě úplně ne, ale za 2 roky to bude jako téma, protože budu vracet Q. Takže jako mám to tam jako v hlavě, jako je to takový jeden z těch takových dalších nějakých jako klukovských snů. Aha. Jako nelpím na tom, nic jasně. Se jako nestane, ale jako dost často to doma nadhazuju, jasně. Že ten Mercedes, jak mě to tam táhne. Prostě. Ale ty jsi vlastně, ty říkáš za 2 roky, ale ty teďka se připravíš zase na soutěž. Jo. Do té Číny zase. No hele, tam ještě nemám datum, jako komunikuju s něma, ale mělo by to tam být, no. Ale já už jsem jako viděl tentokrát, loni to bylo takový jako na tajně, jako maličko, ale tentokrát už jsem viděl na sítích, na Instagramu, že to tam pálí ve velkým tu příšernou částku, brutální. Jo, je to tak. Takže už to asi úplně tak na tajně. I na Roným to proběhlo. Vlastně no. I na Roným. Tak to asi nemusíme tajit jako loni, kolik tam teda, o kolik se tam hraje? Milion liber, celkový prize money. Milion tam, liber tam těch hongkongských nebo? Ne, jako britských. Britských liber, o milion liber. Takže to je pěkný. Protože loni bylo 200 000 amerických dolarů a teď je víc jak 5-násobně víc, protože libra je víc, že? Takže milion liber se rozdává celkový prize money napříč všema kategoriemi. To je brutální jako částka. Tak kdyby se zadařil jako, aspoň jako loni, tak možná už by ten Mercedesíček mohl být letos, ne? Jo, to by asi jsme dali na dřevo, no. Nicméně, nebojí se teda, že to trošku přidáhne víc konkurence, možná i napříč nějakýma, ty Asiati tam taky rostou, jak houby po dešti mě přijde? Jako jo, ale zase je to pro profíky federace PCA a tam jsem jako jednička, takže jako papírově bych měl mít nejvyšší předpoklady se jako umístit. Ale já jsem tam nezahlícem tam, že to je jakoby nějaký úplně otevřený. Ale loni tam byli i IFBB Pro, ale nevím, jak to bude jako letos. Ještě jsem neměl v ruce ty smlouvy, protože ono to je fakt na smlouvu, všechno musíš jako podepsat a máš tam fakt nasmlouvaný ty částky, i nějaký pokuty, pokud se jako nedostavíš nebo něco takového. A loni tam měli, jakože musíš být jako uznávaný nějaký asi jako federace, ale profík. Jasně. Ale letos teda zatím, co vím, tak je to jako pro PCA Pro, nevím, jestli třeba i IFBB, asi taky, jako jo, těžko říct. Ale samozřejmě jako potom ty profíci IFBB přicházejí o tu svoji kartu, takže je to takový jako risk, protože právě co tam byl loni ten borec, tak vlastně jsem ho porazil, nic moc si nevyhrál a ještě přišel o kartu, no, takže jo. To je pravda. Ono se jako hodně řeší, hodně se říká, že jenom IBB, ta evropská nebo taková ta zavedená IBB, dělá ty tresty a tak, ale ono to není úplně tak pravda. I NPC svoje profíky IBB prostě taky chrání, nepouští je na všelijaký závody, nemůžou exhibovat tam, kde chtějí, takže i oni mají docela striktní pravidla. Je to tak, no. Kdy to je? Někdy v prosinci. To ještě nevím. Přesný datum nevím. Zrovna včera jsem komunikoval právě a ještě přesný datum neznají. Je to pro tebe jako překážka velká, že tohle to jako nevíš, jako nemáš to přesně na den, nebo pro tebe ne? No tak jako já vím, že to bude někdy v tom prosinci, předpokládám, že to nedá na Vánoce, takže to bude asi první půlce prosince. A
Spíš jde o to, že člověk musí s dotazečným předstihem začít řešit víza, letenky a tak dále, a tak dále. A ona ta komunikace s tou Čínou to není úplně sranda, protože samozřejmě oni musí přes VPNky a tak dále, ty sociální sítě. Je to na dlouhý lokte, takže je potřeba to řešit za času, proto jsem to trošku i urgoval. Zatím toho moc nevím. Jak jsi to řešil oni? Jak to dlouho trvalo? Byly tam nějaké komplikace? No já vím, že jsem to řešil na dovolení. A to bylo, myslím si, že 2 měsíce předem. A víza jsem dostal asi týden před odletem. Takže to bylo fakt jako, máte zaplacený letenky, prostě všechno a pak jenom čekáte. Ale já jsem to řešil přes agenturu, takže jsem měl nějakou jako záruku, že by to mělo jako klapnout. Máš nový profiky vlastně u tebe, v tom nebo vlastně, tak Honza Fobl vlastně nový Honzi profi. Fobl, no. Už jste se setkali někde na soutěži? Ne, ještě ne, ale tak jako víme o sobě, jako přátelé, nebo prostě jako máme mezi sebou jako dobrý vztah. Oba jsme, že jo, tátové od malej holky. A myslím si, že on tam taky možná jako nějakým tímhle směrem cílí, určitě asi podzim půjde možná na mistrovství světa v Holandsku, že bychom se potkali nebo někde, tak nějak jako pinkne mezi sebou, no. Bude zase následovat nějaká taková šílená štreka jako loni? Jo. Bude zase už? Mám tam. Já jsem první řídil to skáče, protože ty jsi původně říkal, že jenom nějaký 3-4 závody, ne? Ještě nějak, když jsme se vlastně bavili? Ne, mám od Loňska pomalu. Jo? 8 až 9 závodů tam bude. Aha. Jeden mě teda zrušili, ten první, ten úvodní, kterým jsem měl nastoupit, tak tam nás nechtějí, nebo nevím, jestli nás nebo mě, že prostě chtějí dát šanci jako jiným, víš, v Maďarsku. Oni kluci už si trošičku stěžovali, že to tam trošičku sbírám. Takže že tam letos profíky mít nebudou a že ty prize money chtějí rozdat mezi amatéry, by měli motivaci tam zůstat a závodit, což se dá, jako jsem způsobem pochopit, že chtějí podpořit ty svoje kluky, aby taky z toho něco měli. No dobře, no. Mě to samozřejmě mrzí. Je to takový jako zvláštní maličko, ale dobře. No a dál? Pak tam je, no já vlastně dvakrát, no. Promiň, já jsem byl teďka na Maďarsku, jakoby na dovolený a překvapilo mě kolik lidí, já jsem vlastně dlouho neviděl tolik pěkných postav jako já jsem byl u toho Balatonu a tam opravdu jednak jsou teda Maďaři výrazně hubenější než Češi evidentně. Oni tam mají nějakou tu muscle beach sky, to je... Jo, to tam je, ale zároveň mě překvapilo, kolik mladých kluků s pěknýma postavama, jsem tam viděl hodně lidí evidentně jako cvičilo a jak ty mluvíš o Maďarsku poměrně často, že tam chodíš závodit, odráží se tohleto i na těch závodech, na těch počtech lidí v tom závodním poli, v soutěžním poli? Tak. Protože zase jakoby vyložím mezi IBB Pro, vlastně tolik Maďarů jako není, že jo? No tak je tam ten Bela Kokeny, že jo, pak tam že jo, Petr Molnár, tak to je legenda. Jasně, to je legenda. Teďka tam mají docela dobrý klasik fyziky, myslím, dva, tři kousky tam mají. Jako ono tam jako něco je, ale tam jde spíš o to, že oni opravdu, tam mají ty volné federace. A proto tam je těch závodníků furt jako spousta a to, jako točí se, furt jen ty samý teda. Ale je tam jako každý weekend, tam je prostě něco, je tam prostě PCA, je tam VABA, mají tam to HBPF, nějaký to svoje. Pak tam mají, že jo, NPCčko klasický, to tam bývá každý rok ta fitparáde, pak nějaký regionální NPC. Je toho tam jako hromada, že každý víkend skoro, když se tam jako odehrává nějaká soutěž a někdy mnohdy i jako dvě soutěže za víkend. A nebo i za den, dokonce pamatuju, možná já jsem to někdy vzpomínal, že jeden klučina normálně stihl dvě soutěže za den, že normálně přijel v Budapešti a normálně to tam pozbíral. Superman byl nějaký. Takže dá se říct, že to Maďarsko z toho pohledu je jakoby země zaslíbená. Je to kousek. Je to kousek a prostě jako rozdávají tam nějaký ty prize money. Takže je to pro mě samozřejmě zajímavý. No a ono, jak to tam je každý víkend, třeba dva víkendy po sobě, koupíš 10denní dálnici a máš to vlastně za jedny prachy, naložíme s klukama plný auto a jedem, no. Ty jsi vyhlásil takovou soutěž zvláštní, motivační, pro svoje závodníky teda nutno zdůraznit, pro svoje závodníky, který mají pro sebe. Mám to nějak... Jasně, normálně to se pochop. No, teďka jsem vyhlásil jakoby jakou soutěž, že no, myslím si, že je prostě fajn něco i vracet jako zpět, nějak ty závodníky motivovat a nejen závodníky, ale i jakoby běžný
kondiční cvičence, který nemá jako ambice závodit, abych, protože samozřejmě mám pocit u závodníky i normálně, tak abych to nějak jako nezvýhodňoval jednu nebo druhou skupinu, tak teďka mám v kulturistice mužů na vybraných soutěžích. Kdo chcete vědět, jaký konkrétní soutěže to jsou, tak asi navštivte můj Instagramový profil. Odměnu pro kulturistiku 5000 korun za výhru, za druhé místo 3 a za třetí místo 2000. A potom v ostatních kategoriích mimo tu kulturistiku, tak je to 3000, 2000 a 1000. Jo, s tím, že vlastně je to samozřejmě podmíněný tím, že musíme mít alespoň půlroční spolupráci, abych si vás tam prostě nachystala a měla to nějakou hlavu a patu. No, to musíte stihnout, nebo až se tím začnou množit žádosti o přibrání. Samozřejmě jsem furt taky jenom člověk a nemůžu, pokud chci odvádět kvalitní práci, tak těch lidí nemůžu pod sebou jako tolik. Ale myslím si, že to může být pro někoho prostě zajímavý, motivační, tak pojďme něco dát zpátky a uvidíme, jestli se to chytá nebo ne. Když se bude dařit, když o to třeba bude zájem, teďka to mám limitovaný teda tak ze začátku, že výsledek za ten půl rok vlastně, tak dva nejlepší výsledky prostě se budou počítat, takže maximálně částka, kterou bych mohl vyplatit, je 10 000. Samozřejmě taky to nemůžu vytáhnout jenom to. Ale je to prostě aspoň nějaká odměna a uvidíme, když to bude šlapat, třeba se to zvedne, nezvedne, uvidíme. Tak už jenom to, že se nějaký trenér zdůraznil, rozhodl dát i něco zpátky, je poměrně převratná v České republice. Pojďme to zkusit. Proč ne? No. Měl jsem takovou myšlenku, chvilku to ve mně zrálo a ještě pro ty nezávodníky mám teda v rámci té spolupráce, že za každý schozený kilo dostane kilo. To je což není jako... To bude oslavit do mykáče, bude to mít zpátky hned. Bude 100 kilo furt schazovat do kola, ale... No, bude to asi začátek spolupráce a konec vlastně za toho půl roku, tak pokud schodí prostě... No a teď mi napadlo, a vidíš kilo, to, tak má 2 litry. Vidíš prostě. A teď mi napadlo, a co když zase přibere jako v tom, to bude mít nějakou pokutu? Jako, no, že mu, přesně, a ty mu schodí, jo, takhle, jako, že na to, že mu nebudeš platit za každý kilo až na konci toho. Až na konci, jo, až takhle, na konci. No tak to pak jo, já až jsem říkal, že bych bude hlásit kilo, šefe, ne, kilo. Začne třeba, nevím, na 120, skončí na 90 plácnu. Jasně. Jo, nebo prostě střílim jako nějaký čísla. Trojku, 3 litry. Přesně tak. Aby mohl to oslavit do cukrárny. Ať ty lidi mají trošičku nějakou motivaci. Prostě se na to nevykašlat, no, jako já vím, že to není jako nějaká horentní, nebo jako, ale je to aspoň něco, na co ten člověk jako může cílit, jo. A proč ne, jo. pojďme no, to určitě, zkusit, určitě když to bude fajn. Fungovat, tak, určitě tak je to bude držet dál, a když ne, tak to zruším už hodit. Když ne, ušetříš. Jo, ale... Dobře, je potřeba no, tak... ty lidi motivovat. No. Jo, co tebe motivuje? Momentálně. Ty brďo, no asi malá dcerka prostě a tak, protože samozřejmě pokud já budu mít výsledky a pokud mě se bude dařit, tak se bude dařit rodině a je to takový ten kruh. Dostaneš v komentářích, já jsem tím skoro jistý, takovou jakoby námitku, nechcel jsem říct hejt přímo, námitku, že ta kulturistika není úplně zdravá, že právě bys se směl starat jakoby o rodinku tam, protože to čteme hodněkrát. Že bys to vlastně neměl dělat vůbec tu kulturistiku. No, jako není... Na té úrovni teďka, myslím samozřejmě. Není zdravá, jasně. No, ale zase... Teď přemýšlím, abych zvolil ty správný slova samozřejmě. Není zdravá, kulturistika není zdravá, i když si někteří snaží nalhávat to, že když se budou stravovat takhle. Nebo jsem viděl takový ty názory, no jo, ale tamhle, když někdo chodí furt do mekáče a kouří a tohle, to je daleko horší. Ano, je to možná svým způsobem horší, ale to neznamená to, že ta kulturistika je zdravá. Jenom to prostě, tam to je horší, jedno je horší než druhý. Ale prostě jakoby zdravá není, ale hold je to něco, z čeho já osobně dokážu vytěžit víc než z běžné práce a postarat se o tu rodinu líp, než kdybych to nedělal, protože to je to nejlepší, co já dokážu. Líp prostě ten svůj jakoby talent a potenciál vytěžit prostě neumím. A hlavně je to můj koníček, baví mě to, takže jsem i ochotný trošičku nějakého toho zdraví obětovat a hold to riziko tam já uvědomu si. To je právě takováhle věc,
kterou se jakoby špatně vysvětluje. Já dneska jsem podařil včera noviny. Je to jak rychle po dálnici a vás to jako baví. Přesně, já jsem včera podařil noviny a tam bylo, že za léto umřelo 29 motorkářů. Bylo to tam nějaký počet nehod, tuším 52 obětí nebo co, nevím. Z toho 29 motorkářů. A první, co ti napadne, proč na to lezou, ale já tomu rozumím. Já tomu rozumím, protože je to nějaký zážitek, adrenalin a v autě to taky občas se šlápneš, jen pro ten pocit. A takže samozřejmě vždycky je riziko v tom, co ty děláš. Když to děláš naplno, tak je vždycky nějaký riziko, hrozí. Žádný profesionální sport není zdravý. Ať už je to kulturistika, nebo plavání, nebo já nevím cokoliv. Prostě jdete proti přírodě a to tělo opotřebováváte víc než... Ale zároveň to riziko vyvažuje to, respektive vyvažuje to, že jednak se to si říkal, dobře se stravuješ a tak dále, ale taky máš nějakou radost z toho života. Ne? Přesně tak, jako žiješ ten život nějak, no jasně, každý den ten trénink, když jsi napumpovaný, ty o tom mluvil i Arnold, že prostě, jo. To je lepší než sex. To je pravda. Takže tak mi případě určitě. A proto cvičím akrát nevím, že jo. Z toho vytěžil maximum. Ne, jako... Samozřejmě, no, jako má to svý rizika, ale fakt tě to prostě jako baví. Teď otázka, co je lepší? Dělat, co tě opravdu strašně baví a i pomáhat těm lidem. Já v rámci těch coachingů, teďka máme za sebou fajn úspěchy, takže jsem se těším prostě z těch závodníků, anebo taky, když prostě pomáhám lidem řešit nějaký problém s tlakem a tak dále. Já bych chtěl zdůraznit, že ty máš i závodníky v naturální kulturistice. Vlastně jsi včera oslavil jeden úspěch takovej. Jo, v Dubaji. V Dubaji, kde byly testy, kde ano. Byly regulární testy antidopingový, tvůj svěřenec tam vyhrál. Ano. Takže to není jenom o tom, jak vždycky furt slyšáme v těch komentářích. Ano, jde to dělat i jako takhle a taky vyhrál prize money. Jo? No, takže i tam se dá trošičku něco jako to. Takže jsi schopný vlastně pomáhat přírodně, jak se říká, naturálně a tak dále, takže... Jo, abych navázal na tu myšlenku, že prostě teď jako co je lepší, jestli opravdu žít ten život jako naplno a fakt dělat každý den, co tě baví a riskovat trošičku zdraví, anebo chodit do práce nasranej a život žít jako na hovno v uvozovkách a být zdravý, vole, řípa. Jo, ono právě, a teď to chci jakoby asi ukončit, že to, no, když tam budeš chodit do práce na straně, tak to ti na zdraví moc nepřidá. Ten stres, no, my nejsme ve stresu. Přesně, ten stres a to, co vlastně děláš něco, co nesnášíš a takovýhle, tak to ti na zdraví nikdy nepřidá. A hlavně spíš jakoby ani nekomentovat to, když někdo něco dělá, protože neznáme ten background a to, co se každému odehrává v hlavě a proč to dělá, prostě je to každýho volba. Určitě. Tak jo, tak perfektní. Budeme se zase těšit na nějaký... Politika dneska nebude. Tohle, tak bylo bychom tak nějak vyhráli, no, tak no, nevím. To asi nevím, já nemám celé nic. Ty evropský jsme nevyhráli. No, jsem se nějak, no. Dobrý, asi ne. Jdem dál. Ne, protože to už je naše taková jako tradice. To je tradice. Formule politika, no. Já mám teda rád ty motorky, ačkoliv neumím jezdit ani na babetě, strašně rád je sleduju. Ale trošku mě mrzí, že dneska nestihnu. Přemýšlíš? Kvůli tobě. Kvůli mě, pardon, jsem měl včera protože, když už jsme teda o tom, to jsou normální blázni. Jo. Podle mě to jsou normálně, to je sport, kde se snad můžeš zabít snad každých 5 metrů, každých 5 minut, v každý zatáčce. No, ale a vlastně já to jakoby tu odvahu, jo. Tu odvahu vlastně obdivuju, ten jak oni to tam klopějí, říkáš si, to není možný, tam popírají fyzikální záklonek. Oni tam držou ramenem, já to nechápu, jak je to možný, Ta guma to ulepí. Přesně, jak to udržíš, jak to a guma, to už před 10 lety jsi říkal, kde je limit, oni to normálně brousí ramenem. A jedou 300, oni do sebe ducnou trošku, ty vole, a jedou se dál, ty vole, a to je prostě pro mě úplně šenství. Takže říkám, já nemůžu jezdit ani na babetě, ale strašně rád se na to dívám, teda jakoby na to. Jo, a ta formule, já to taky to mám strašně rád. Vyrazíme, ne, konečně, už jsme se na tom domluvali nějakou. Do Monaka? S Turkem, do Monaka je příšerně drahý, no. Příšerně. Hele jo, jako vymyslete to, Rakousko, já Maďarsko, jo? To je já reálně. Jsem byl v Maďarsku před 3 lety, super. Tak musíme vzít Honzika a budem fandit. A hlavně ne na Red Bull Ring, tam nejedu. Proč? Red Bull.
Dobře, tak musíme nějakou ne. Tak pojedeme teďka do toho, do nějakého toho Nizozemska. Tam jsem tam teďka jak skoukal, tyho, tam bylo oranžovo, tam budeme jak doma. Jo, to je pravda, no. To je pravda, no. Tam bylo extra fiťáků. Tam máme mundur, to dobrý. Tam máme mundury. Dobrý, tak jo, hele, pěkný pokec. Pěkný zbytek neděle a... Sledujte nás, podporujte. Jo. Děkujeme vám za všechno. Přesně tak.